podcastu. Nikdo jsem nepadal, takže chilluju poprvý. Já možná vezmu ten nuk, ten bude lepší, jak se na toho bota. Kaš. 104. Počkej, proč mu to právě neubralo? Prosím? Ještě jeden pokus? Kurva. Neutíkej! Tam nevidím. Proč jsem mu právě neubral, jako on je nesmrtelný vůči šípům? Proč mu ten první šíp neubral? OK, proč mu ten první šíp neubral, prosím vysvětlení. A kámo, jdu do držky, ale chcípnu, no. Ty piče, extrém. To je fakt halozně, tam bude dosáh každou hru, skoro zabije prostě. Protože má aim lepší než ty vole celý public lobby a mafialou tady tu sračku. A sere mě ta koule, kámo, to je taky dobrá rakovina. Prostě mám dnes odsad až sem. Pěšky ty vole, 1000 metrů pomalu. Co to je za píčovinu? Proč si nemůžu dát do inventáře? Stejně mám se vyhrát. Tuhle hru musím vyhrát, potřebuji zabít někoho, kdo má matro jenom. Tohle bych... Co to je za zvuk? Co to je za zvuk, halo? Proč to dělá tak pojebaný zvuky všechno v týhle season? Když čeká týpek za rohem, já ho neslyším. Ok, dej mi boty, dej mi boty. Dík, let's go. A jdem. Ok, uděláme to, uděláme nová taktika. O, tady někde? Já nemám matro moc. Bráško, musí být rychlý. Co se stalo? Já jsem ho kounul, mám hra. Tyva, nevymýšlej tady, kurva. Okej. Okay. Už to jsem se vážil, že s tebou tolik strál, abych s tebe dosáhl nic neměl, až na tebe vejsnou shield, jo? Přebí to hlavně, okej. Okay. Dobrá season, ne? Užil ses ten fight? Doufám, že jo. Doufám, že jsi to užil. Já jsem se užil. 3 náboje, tak prostě bude broken. Ty vole. Hej, užil jsi to? Baví tě to hrát se zlatým spasem, jo? Tak se ho hraj dál, bráško. Já se asi tady budu hrát tady tuhle věc. Jo. A on, i když ti dá za 198 s fialovým, tak ty prostě stejně žiješ. Ty prostě stejně žiješ. Ty ho rozjebeš tak rychle, že on nestihne vytáhnout ani ARZO. Už prostě vyhrát ten fight automaticky. Proč můžu stavět, když mám glider, WTF? Ty vole, tady se za někdo plete creative a publicy. To jsou dvě rozdílné věci, by the way, kdybys nevěděl, jo? Mezi. Kámo, tak jak hraješ. Dobrý, boxu, jebu tě. Nebo tady vysvíček na matro nějakýho kokota. Ne, z vrchu ne, to nemám rád takhle. Ty piče, no tak to je dobrá rakovinka, ale... Kámo, prosím, můžeš hrát jako normální člověk. Užíváš si to, jo? Okej.
To nevím, jak jsem přežil, ale nevím, proč se mi tam nic nepostavilo. Samozřejmě... Já končím. Ty pičo, no. Mě prostřejí skrz zeď! Tohle v píči solidně. Prosím, můžeš přestat jezdit lodi! Mě to baví, no jako. Ty pičo. Jako jede zóna v pohodě, nepušuj, že jo? Dobrý, já tě teda pušnu. Vy jste tady všichni takový potrati pojebaní. On prostě nic neudělá. On nic neudělá. Proč já se s tebou vlastně vůbec seru, bráško? Čau. Proč já se s tebou vůbec seru, že jo? Čau, vyhol mi dick. No, zábava. A, tři lidi do mě, nice! To, že Tapex si tam jde do zóny, vás vůbec nesere, že jo? Pohodě, vši, pohodě. Pojďte do mě, vy... Ani na mě leží týmu, já to jebu. Na mě, for a real týmu, jo? Čtyři lidi. Na mě legit týmujou čtyři lidi. Taková rakovina ta hra, protože já to vůbec hraju. To je taková rakovina pojebaná. Na mě prostě... Doufám, že jsi zahrál, bráško. A máš za to, ty kundo. Baví tě ta season? Doufám, že si ji užíváš, vole. Žím. Proč to hráš, nevím, jsem závislý. No, sorry, čo to jako, už jsem to fakt nevydržel. Jako když hrou s Tapekem, který mě doslova se bojí pušnout, a mezi tím mě tam posílá 10 raket, nějaká lodně tam posílá během toho 10 raket, tak už jako fakt mě dojdou nervy, jako. Sorry. Se omlouvám, ale to jsem prostě nevydržel. Aha, ok. Ok, dobrý. Dobrý, vím, kde jsou všichni Tapeci už, dobrý. Takže jedna ve... Ok, ok, dobrý, dobrý. Ok, pojď. Ne, takhle nebudeš hrát. Ne, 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 takhle nebudeš hrát. Takhle nebudeš hrát, já mám jedno matro. To já jsem... Asi se na to vyser, na ten spas. Reálně, bráško. To fakt nemá cenu. Zlaté? Jsem ještě neměl. To je nějak broken, ale podle mě. To bude nějaké insane broken. Vy ještě fightíte? Nezvykem CSK. Jo, už jdu. Nevím, proč mě přijde, že tuhle season se strašně nervuju. Ale jakoby... Tahle season je asi dobrá, protože já mám strašný nervy. Po každý kamo žvu jak svině, když se něco stane. Ale stejně prostě hraju dál, předtím jsem to vypil a vysral jsem se na to jako. Tohle season hraju je off-stream jako, takže... Nevím, jestli to je tím, že je nová season a tu hru chci hrát. A nebo jestli tím, že to je reálně zábavný. Yeah. Ok, pojďte boys. Jakože žijete dva, nachápu, jak jste se ještě nevyfajtili. Když dosáhá... Půl hodiny spolu hrajete. O, o. Konečně. Pojď, bráško. Tak pojď. Udělám ti specialitu. Specialitu určenou pro tebe, jsi ready? Kde jsi? Halo, kde je?
on se někde schovává dole. Halo? Kamo, co tam děláš, ty vole? Mám zbal na HG. Let's go, mytický boty, na tady ven. Jako podle mě jsou... Ne, že jsou broken, ale jakoby jsou... Jako je to jediný dobrý movement, no. Ale jako to, co pro ně musíte udělat, je legit extrém, kámo. Jako